Dneska musím trošku rychle, protože nemám čas. Jen někde postavím stativ a začnu natáčet, tak do 20 minut tam přijde déšť. A teď zrovna se taky blíží, máme další bouřka. Ty vznikají strašně rychle dneska. To jsem dlouho neviděl, že by takhle razantně a rapidně vznikaly bouřky. Tady na Rakovnicku dokonce s tím model Icon německý, který používám, tak s tím ani nepočítal. On vytvářel bouřky, modeloval bouřky e, úplně na západě, potom na Šumavě, potom nad Prahou, ale ne tady v regionu mezi Rakovnickém a Žateckém a západně od Rakovnické, tak ty bouřky se neměly dělat. Popolední během deseti minut se vytvořil bouřkový oblak, čili ty stoupavé proudy musely být velmi rychlé a během krátké chvíle, během 15-20 minut, začalo pršet hřímat a dělala se bouřka. Ta velmi pomalu postupuje dál k východu, ale na jejím původním místě vzniku tak se utvořila další bouřka a pak zase další a začalo to tady naskakovat jak houby po dešti. Je to příjemné, protože předtím, než ty bouřky začaly, tak byly teploty přes 30 stupňů, 32, možná 33 stupňů. Já měl doma něco přes 32 stupňů a byl pocit dusna. Ten se vytváří, když je parciální tlak vodní páry větší než 18,8 hektopaskalu. Parciální tlak to je tlak, který vytvářejí molekuly H2O, plyné molekuly H2O, které jsou obsaženy ve vzduchu. Víme, že vzduch se skládá z celé řady různých plynů, nejvíce je dusíku, kterého je objemových asi 78%, kyslíku, kterého je 21%, pak jsou tam další stopové plyny. A mezi nimi je také vodní pára, která tvoří asi 0 až 4 celkového objemu vzduchu. A právě každý ten separátní plyn, každý ten jednotlivý plyn má vlastně svůj individuální tlak těch částic, jak se pohybují, vytvářejí vlastně ten chaotický pohyb, tak vlastně nárazy těch molekul na nějakou stěnu, tak tvoří tlak. A když sečteme všechny tyhle ty tlaky jednotlivé, těch jednotlivých plynů, tak dostaneme celkový atmosférický tlak. Ten víme, že na hladině moře je kolem tak 1010 až 1020 hektopaskalů plus minus. V nadmořské výšce, která je tady, tak je ten tlak kolem 970, 980 hektopaskalů. Ten celkový tlak atmosférický. A z toho, když je 18,8 hektopaskalů a nebo více, tlaku toho, té vodní páry, tak má člověk pocit dusna. No a dneska byl parciální tlak vodní páry u mě doma, co jsem naměřil, tak tedy venkovní, že jo, ne doma v místnosti, ale mimo budovu, tak byl asi něco přes 28, asi 28,2 v hektopaskalů. Čili velmi vysoký. A ten pocit dusna byl také velmi intenzivní a bylo to velmi nepříjemné. Člověk je dýchavičný a ještě v kombinaci s tou vysokou teplotou, tak se nechce pohybovat a mě se taky nechtělo nikam ven, že bych třeba si vyšel na, nějakou túru, už vůbec ne na kolo, protože prostě se člověk špatně pohybuje v těchto těch podmínkách, potíte se a, jak říkám, špatně se dýchá. Když to, když přišly ty bouřky, tak to přineslo takové krásné osvěžení. Teďka je teplota kolem 20 stupňů, 21, 20 stupňů, takže se hezky ochladilo, dokonce v těch nejchladnějších okamžicích pod bouškou a v oblasti srážek, tak byly teploty kolem 17-18 stupňů Celsia. Tak to je velmi příjemné. Jak to bude dál? Další dny budou provázeny proměnlivou oblačností, bude nadále vysoká vlhkost, takže se budou tvořit aspoň některé dny nebo některé části dnů, tak se budou tvořit srážky zase velmi často bouškového typu nebo přeháňkového typu. V pátek nebo v sobotu tam by mělo být poměrně četné bouřky a poměrně četné srážky. Neděle by měla být už lepší. Zítřek, to je čtvrtek, ten bude také docela dobrý. Bude málo srážek, ale dost oblačnosti. No a příští týden, zatím to tak vypadalo, že by se mělo počasí trochu vylepšit. Mělo by být méně oblačnosti i méně srážek a pořád by mělo mít takový letní charakter. Takže ten příští týden by mohl být docela pěkný na různé aktivity a na různé rekreace a prostě na trávení léta a prázdnin.